Zdravím vás u dalšího dílu mého... Čeho vlastně? Tak to byl úlet tohle jako. Dalšího dílu mého pořadu dvojí metr. A ne, i když je to jasný. A samozřejmě ty vole blbost. Znova? Blbost znova. Tak to řeknu ještě, no. Pak musím, ale jako já musím v jednu vody. Vždycky, když spěchám, tak, tak to stojí za vyliš nohu. Jako. Z ochrany spotřebitele se budu věnovat, já na to seru, ale to je blbost, vole. Jeden obrázek, který mi poslal jeden divák. Tak jeden obrázek, jeden divák, to je blbý, ne? Jak je to? Husa. Máme to? Jo. Takže znova. Moment, ještě jednou. Jakkoliv celý dnešní díl je dvojí metr, a ono se to jmenuje dvojí metr, tak tyhle to ne, počká, to řeknu jinak. A teď jsem se tady v tom zamotal, jsem jo, moment. Takže novinky z politiky, ty vole, znova. Myslím si, že to je, ty vole, počkej, ne, vy se tam drbete, ty vole, tak já jsem taky nevěděl, jestli to je dobrý, nebo ne, tak jeden znova. Tady nemůžete se drbat, když já nahrávám, ty vole. Proč já tak chodím dokola, proč nejdu rovnou k věci? Víte co? Je, ty vole, ty vole, jakmile prostě já jednou vypadnu, tak to točím na 7x. Ty vole, mám to říkat vůbec vlastně? A i v kategorii, je to kategorie, to kapitola, ne? Vole, co to je? Zajímavou, zajímavý komentář. Ty vole, vole. Ty vole, to je blbost, blbost. Znova. Teď mi tady zvoní telefon, takže to musím celý říct znova jako debil. No nejedem, tady nejedem. Ty vole, pak dám ještě trochu koli. Trochu o ochraně spod, ty vole, ne? Ty to umíš tady vypípat, když bude potřeba. Různou mírou kecám. Jdeme dál znova. Druhá se týká a ty vole, a teď se frdili. A směřujeme k závěru. Klasicky zajímavé komentáře na sociálních sítích. Ch! Já to řeknu znova. A bylo to srozumitelný? Ne, tak a blablabla. Bla, bla, bla. To jste měl říkat. Jdete do prči znova, ty vole. Tuto ryb, ty vole. Asi mám připravit a jsem si to nepřipravil, takže můžeme začít znova. A v této rubrice nemohu mluvit o ničem jiném, než o milostivém... Ty vole, to je jak z nějakého filmu. Teď jsem dlouhý, zbytečně už to natahu. Tak. Tímhle bych se rozloučil a i přesto, že to není černé na bílém, i přesto, že to je černé na bílém, ty vole, není, vole.